Tak. Rozjíždím zvuk. Něco. Rozjíždím zvuk. Tak pojď, Tak, jedeš zvuk. Počkej, jedu zvuk, jedu kameru. Yes. Takže... 1-1 Voráček poprvé. Jasně. Chlap. OK, tak jdeme tady na start. Pozor, tam budeme souvat, jo, pozor. Musí takhle, no, jako ideál. Chceš tu ruku tam? Ne, Pepo, já tě musím víc, jinak nabouráš. Dobře. Tak. S tím mám chytit třeba takhle? Můžeš, no. Připravit. No. Ready. Tak. Pepo, jo? Ready a... Můžem. Akce. Zdravím všechny, Kuba Voráček. Tak je to tady, jsme mistři světa. Jsem hrozně rád, že po 14 letech se nám to povedlo. Nemám slov, obrovskou euforii stejně jako vy. Asi slyšíte, že už jsem někde jinde, tak jsem tam, kde to mám rád a těším se hrozně moc na pivo s přáteli. Neřeknu vám, kde jsem, to byste všichni přijeli, celý národ se sem nevejde. Každopádně, co jsem vám chtěl říct? Chtěl jsem vám říct to, že stojí za to bojovat, stojí za to vydržet. Někdy to vypadá, že to máme prohraný. Víme, některé zápasy jsme prohráli na nájezdy o bronz, někdy jsme bojovali, ale tentokrát to vyšlo a porazili jsme Rusy, co jsme si přáli, krásným výsledkem. Vzpomněl jsem si na pana Hlinku a abych vám vysvětlil, oč kráčí. Držte se, naděje umírá poslední a myslím si, že je hrozně důležitý vydržet, bojovat a jít si za čím chcete. Stejně jako my, hráli jsme pro vás. Chtěl jsem vás za to poděkovat, že jste nás drželi a stálo to za to. Budeme tady s váma dál a příští rok obhájíme zlato. To vím. Už se těším hrozně moc na pivo, věřím, že pijete taky. Pojďme to pořádně oslavit, protože to tam, jsem váš kapitán a vy jste mý. Tak ahoj. Stop! Topka, výborně. Blbost to byla, co? Krásná Jak se práce. to, jo? Super.